Ahoj, opět vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Tomb Kings. Budeme pokračovat ve sběru pokladů, protože těch pokladů je tady skutečně mnoho. Doba Prosperity, Tomb Kings, jak to Liberae, jsme naše frakce Liberajský dvůr. Tak doba Prosperity pokračuje. Přemýšlel jsem teďka, jestli jako se vrhneme tedy na tohle, abychom pohnuli s tou kampaní. Asi jo, budeme muset lehce upgradeovat teda ty armády a ještě se mrknu na tohle. Kolik máme? No, mám tady vlastně vidět v tom. Kanopy 148. 300, 250, 200, probudit zjistovatele. Hezké, na to nemáme ovšem, síla zbraní, útok zbíjecká, bonus proti velkým soupeřům, tam něco je, on má cigory, že jo. To by se hodilo, očarovaný vykládaný palcát, nějaká zbroj, která zbroj, tahle zbroj, 100, kanopy. Zbroj, obrana příboji zblízka, věkovitá zbroj, my jsme na tom jak se zbrojemi, Khalida. Zbroj osudu, ty jsi na tom úplně v pohodě, seketka, to je dobrý jméno, seketka. Král Amose, nic, král Kavatamun, potříbřená, no to bychom dali, můžeme to vyrobit, hele. Oftos nemá vůbec nic. Ty bláho, my máme těch teda, no, na tom jsme tady hodně blbě, ale na tomhle, s tímhle jsme na tom hodně blbě. Teď jenom doufám, že jsi si v některém z předchozích cílů nevybudoval jakýsi plán, co s tím kanopy dělat a teď si to neníčím, ale teď je pozdě už. Tohle je fakt špatně udělaný. Blbě zobrazovaný, není vidět, co už máte, nemáte, co jste vyrobili, nevyrobili, co je nový, co je starý. To se vám odemyká, uzamyká. Nelíbí se mi to, jak je to udělaný. Ale to už jsem si stěžoval mnohokrát. Kde máme našeho starého, dobrého Kavatamuna? To je Amosi. Kavatamun, ty jsi zde? Ty jsi zde, Kavatamune. My ti dáme tohle. Tak, a věkovitou a tu stříbrnou dáme Oftosovi. Tak, spostříbřené. Výborně, ruční zbraň, nemáme nic nového. Škoda, nic nového pod sluncem. A tím bychom mohli zakončit konečně toto kolo. Zakliknout zrychlené odehrání kol. Mě by zajímalo, kde je ten Pestilence. Nebo jsem na to minule přišel? Musíme objevit naše spojence. Někdo dělá rituál vlastně, že jo, jasně, skavení, možná, nebo... Tak, pojď. Tady 10, 3 tisíc, to je tak strašně ponížený tahle, tenhle poklad. 80%. Díra vyžlat, no tak jsou to skavení, protože se nám samozřejmě neobjevilo, kdo co tam je. Aspoň získáváme nějaké předměty, ale to jsou cetky pouhé. Sběratel orgánů. Achievement. Co to je za achievement? Při hře za krále hrobek získají 1000 kanop. No, to je hezký. Pardon. To je další 10 nebo 3000 poklad. No jsme bohatí, zafačovaní, jeskyně velkého netopíra. Můžeme upgradeovat zapomenuté ostrovy, což pravděpodobně provedeme, protože není nic lepšího, co myslím, že můžeme s těmito financemi udělat. Asi i tohle, pohřební slidilové jsou fajn, že? Ne, nechtěla to nějak reorganizovat tady. Možná tohle i, protože... pak přebudovat. Tohle možná vzrušit, že?
sprašné brány a vybudovat místo toho... Vybudovat tohle ne, ale... Počkej, nebyl na to obelisk, obelisk smrtelická svatyně hrobka, nebyl na to nějakej... Nebyl na to, pojďme se podívat na ty úkoly, co máme za úkoly, na Gašovy knihy, získej kteroukoliv, jasné, had ukojen, s ním... Dohrál nutučení s ním krvavé síně, to je... Úkol tedy... Na začátku kola mě alespoň 250 kanopy. Jo, to je možná... Tenhle úkol jsem možná chtěl splnit. To už se jaksi teďka zase při nejbližší době nepovede. Nějaké vyschlo v krku. Strážce času. Tady věřím, že jsem to chtěl nějak reorganizovat. Již si samozřejmě nepamatuji, jak. Takže to je bohužel. Škoda. V Kaixu. Jo. Určitě. Čupajotl. Čupajotl. Takhle. Výborně. Výborně, to jsou všechny naše peníze. Králov Tos se vydá na Širé moře, kde bude terčem přirozených ztrát. Teda jak jde? Poklad před námi. Králiov Tosy. Poklad přímo před námi. Můžeme pokračovat. Ty strážci hrobek, oni budou mít asi velice pomalý start, jako frakce taková, ale jejich pozdější fáze hry si myslím, že by mohla být zajímavější vzhledem k tomu, že není pro ně takový problém mít větší armády pak v pozdější fázi hry z hlediska ekonomiky a tak dále. No pojďme projít naše pokladníky prvé. Cecil! Tady je Tor Surpindar, 1500. Výborně. Králiov Tosy, ty jsi taky nalezl poklad. Přijmi ho. 1215 zkušeností. Velice krásné. Velice krásné. Tak, co my s tebou chceme dělat? Ty máš lučišníky nějaké. Ty máš nějaké vozy. To je, ono je to problém, že ony ty armády, to složení je velice relativní tady u něj. Takže katapulty máš? Ty máš vůbec žádné. Elitní jízda. Vozataje. Asi ti dáme vozataje, kamaráde. Vylepšíme. Asi ano. Tak, posuň se. Dobrá. Asi. Velice zajímavé. Královna? Co ty tady chceš? Jak ty jsi na tom vůbec? Nic moc. Tebe jsem daleko. Aj, tak. Kostliví kopijníci. Vás bych se potřeboval asi zbavit. My můžeme verbovat ti tyto kopijníky. Takže naverbujeme jednoho. Asi, určitě. Místo něj. A můžeme i ušapty velký luk. Takže bychom to mohli naverbovat místo těchto kostlivých lučišníků. Ano. Ovšem, my bychom mohli teda spíš naverbovat je, protože jich máme více. Ano. Možná... bychom mohli naverbovat... Takže kostlivci mají více života. Možná, že jich je více. Že bychom naverbovali nehekarské. Nehekarské ne, ale naverbujeme... Jsou nehekarští... okolik jsou lepší či horší než strážci hrobek? Strážci mají velice nízký
ten útok čelní. Mají horší útok zblízka. Co to je obraná jednotka v podstatě tedy? Až na tu zbroj. Já bych tedy naverboval místo obou asi... Bychom to mohli udělat teda následujícně. Že tebe kopneme do háje též, bohužel. Tebe naverbujeme, ačkoliv si level 2 naverbujeme, nemáme čas se zde zastavovat. A tebe naverbujeme. Tak, tím bude Khalidina armáda lehce vylepšena. Já nemám možnost naverbovat dalšího, že? Nemáme bohužel ani... No, můžeme naverbovat... Ovšem, můžeme naverbovat... Tebe, můj drahý příteli, nekrotekte. A byla by... Kapacita jednotek pohřební slídilové plus 2? To je velmi, ale velmi zajímavé. Výrobce hadů. No prosím. Můžeme odkliknout. Sakra porté, on měl tam kousíček nechaný pohybu. Tohle úplně nenávidím. To mi přijde jako zásadní prostě nesmyslná mechanika v té hře. Že vás to, že to nezastaví to kolo, jak v civilizaci, a nenechá vás to odehrát, to je prostě hloupost. A poté jako tak nějak, pokud si nespomínáte na všechny jednotky, kde je máte, a co můžou dělat a dělají a nedělají, tak přicházíte takhle o kola. Že by zde byli skejveni. Král Kavatamun by se mohl podívat zde. Ale tady je poklad. Tady je v skutku poklad. A tady je další. Khalida. Co pak je tohle? To by nebylo špatný dát. On má poměrně silnou armádu teď, takže asi nebudu úplně vylepšovat armádu jako takovou a možná přemýšlím vůz anebo tohle, ale mně se líbí tohle, aby měla nějaká kouzla taky pořádná. Ztrácíme velice, no jsem se ani nevšiml, mnoho jednotek přirozenými ztrátami, ale snad... Snad to bude lepší. Co můžeš ty? Poškodit hradby, blokovat armádu a zranit. To je zajímavé. Prašná brána. Já tedy nevím, jestli jsem zde chtěl stavět něco jiného. Teď fakt nejsem schopen si to vybavit. Co bychom zde tak mohli postavit tedy? Prašné bráně, u šapty, jízdu opět další. Obranu, jsou zbytečné, generované příjmy nějaké, pohybový dosah zde, v oblasti, ale to už máme zde. Přemýšlím tedy, jestli neposílit opět naše tady pěchotní jednotky. Či. Pohřební slídilové. Kolik my máme kapacitu pohřebních slídilů? To tady nevidíme, to vidíme tady, protože máme 3 pouze. No, my to můžeme navýšit, takže tady postavíme tohle, že? To je plus 1. Jasně. Ale zatím to uděláme takhle, zatím to úplně bourat nebudu, asi se rozhodnu,
časem, co s tím? Teď fakt netuším. Dobrá, tedy. A co s tebou, kamaráde? Jak s tebou naložíme? Co s tebou uděláme? Hele, poklad, super. Kam tě vyšleme? Tady se dá projít. Padá to, že nedá. Tak tě budeme muset... vyslat sem. Já bych se potřeboval už asi vracet s nějakou armádou, asi s Kavatamunem, předpokládám, se vrátíme. Máme úkol, 5 úkolů, kde jsme měli, neměli jsme 4. Protože teď se dostáváme jakoby do situace, kdy maximálně využíváme, nebo ne úplně, ale blížíme se k tomu, kdy maximálně využíváme, potenciál toho našeho stávajícího území. Tady je tohle. Tak, tenhle Yoda má takovouhle armádu. Hrdina level 1, což je fajn. Bestigoři, což není fajn. Divocí orčí borci, ok. Má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jízdních regimentů. Jak se postavit jízdním regimentům s těmi našimi jednotkami? Má minotaury. Ty budou... proti těm budeme muset postavit naše strážce hrobek. Ty mají halapartny a jsou... mají výhodu proti velkým, což bude výhoda. Máme pouze ovšem dva regimenty. Výhoda proti pěchotě. Tahle sta, tyhle dva regimenty nám budou v celku k ničemu proti této armádě. V celku ano. Každopádně budeme potřebovat dvě armády, protože s jednou armádou neporazíme tuto nepřátelskou armádu. Tou armádou by měl být Kavatamun, jakožto náš druhý nejzkušenější a nejsilnější král. Budeme se tak s ním muset tedy vrátit a taky přebudovat jeho armádu. Můžeme jenom tohle. Co dělá tenhle Yoda? Do hlavního se... který může kolonizovat rozvaliny třetí úrovně. Ha. Jo. Tohle bylo fajn, ale... Nekaranskou citadelu potřebujeme. Půjdeme dál nebo zpět už? Asi půjdeme dále. Tady máme, tady jsou parchanti jedni. Chlupatí. Kavatamun má speciální má bot, ale tvoje armáda, no, ať složena z toho, co máš teďka, tak bude jiná. A úplně nejsem si jist, jaká. Každopádně armáda jako taková je docela zajímavě vylepšena. Viděl bych to na vylepšení něčeho jiného. Strážce hrobek a vozy, to je docela přijatelná. Přijatelný bonus. Úroveň hrdiny při navrhování prince hrobek, obrana.
Ušapty a ušapty velký luk, no máš jedny, budeme verbovat další nějaký asi. To taky by nebylo špatný. Rychlo zaplňování jednotek, zadání způsobené střelbou pro rakev duší. Máš jedny, přemýšlím o druhým, jestli to půjde. Síla magických rezerv asi úplně není na pořadu dne. Tyto tři jsou zajímavé. Ušapty těch tolik nemám, kolik jich mám a kolik jich můžu spíš. Dva normální ušapty, OK. Čupajatlo, můžeme tohle upgradeovat, ale já si asi nechám penízky, protože se nám odemknou další ty, tak budeme šetřit na tohle, protože tohle se nám upgradeuje, tak tam budeme mít... nějaké další kapacity pro verbování. A my ušapty máme zde. V OXL máme taktéž. Zde nemáme. Zde bychom teoreticky mohli postavit. Zdali nebude potřeba stavět něco jiného. Každopádně tři regimenty ušapty se tváří docela zdatně. Otázka je, kolik bych třeba mohl udělat regimentů vozů a zdali ty vozy jsou nějakým způsobem... ...lepší či horší. Vůz je dobrá jednotka na rozbourání těch postavení nepřátelských, s tím ale, že... Ten vůz samozřejmě tam nemůže bojovat dlouho, nemůže bojovat sám, musí prostě najet, rozbourat a odjet. A musí být zastoupen pak nějakou pěchotou, nejlépe třeba nehekarskými. Nebo právě ušapty. Ale... Můžeme tady zaměřit armádu Kavatamuna na tyto dvě jednotky. S tím, že bychom mohli mít střeleckou pěchotu. Dáme to takhle. Je to rozhodnutí, na které příští epizodu jistě zapomenu. Ale, zlepšuje se, vztahy se nám zlepšují, zajímavé, na to jsem se chtěl tady podívat. Králové hrobek. Mají vůči nám averzi, ale myslím si, že se to zlepší brzy. Kolonie nového světa, tady se to zlepšuje. Stále ovšem nechtějí s námi nějak obchodovat, to Relasor se lehce zlepšuje. To se zlepšuje. Hexuatl zhoršuje teda. Poslední bránci. Není to moc dobré. Nechme tady Oftose, ať to tady objíždí a hledá nové frakce, se kterými bychom mohli nějakým způsobem jednat. O nové, no frakce, no. Frakce králů hrobek. Se zaměříme teda na souboj proti tomuhle, nabízí se i souboj proti strážcům jihu, ale obávám se, že by si rozezlil ostatní ještěry, kteří by na mě ze severu zautočili a tam jsou dvě nebo tři frakce a to nevidím úplně jako něco, čemu bychom byli schopni odolat prostě. Takže dnešní epizoda je taková skutku jenom jakási udržovací nebo odklikávací, ale i takové jsou. Až tady. I takové je hraní Warhammeru. Hmm.
Tak, pojďme vzít poklad. To je 5000 za a dostáváme 1800. Pojďme sem a já jsem chtěl rozhodně se podívat ještě na tohle, protože jsme získali pár zajímavých věcí. Dáme si odolnost vůči magii. Tady nic nového nemáme. Král Kavatamun má kubače holubů. Oftos sovi dáme třeba tohle, lepší než drátem do oka. Dáme mu taky škubače holubů. Dáme mu lektvar rychlosti. Nebo Kavatamunovi, on má léčivý lektvar. Tak. To bylo rozdáno, zde můžeme rakev duší. Magická artilé, do libovolného vojska bude možné naverbovat jednotku rakev duší. to je dobré. A komu to dáme? Co můžeme zde poslat do háje? Je to nějak omezeno časově, nebo... Je to na 5 kol, to znamená po dobu 5 kol můžu verbovat tu jednotku, jo, jestli to chápu dobře. Si budeme muset počkat na Kavatamuna, protože... Já bych to dal jí, s tím, že ten vůz bych dal někomu jinému. Asi to tak uděláme. Ten vůz bych věnoval Kavatamunovi. Ať si ho užije. On bude mít ty vozy a ušapty. Jemu se to bude hodit. Nechci to vyhazovat, už to má zkušenosti. Co tady dělají tyhle joudové? Tam stojí, prostě čekají. Vyzkoumej technologii dynastie, 18 kol do konce, to je hezký, no, nám zbývá 27 kol do vyzkoumání té technologie. My můžeme zkoumat? Já nevím, proč jsem zapomněl na tohle, úplně. Ale budíš. Tak. Tak. Dobře. Sekteta, ty jsi součástí zde, ok. Dáme tohle, ať jsi taky trošku konkurenceschopný. Oftos? Čí jsi Oftos? Kavatamuna Oftos, máme dva Oftosy totiž. Buď sběratelka, no, třeba. Pouze tyto budovy nové můžeme postavit. Tady už je všechno, ne? Tady je vše postaveno. Čupojatl, tam nám se odemkly nové možnosti. Toto necháme být, protože technologie nám dává pak možnost minus 10% pro stavu pěchoty a 420 zlaťáků je 420 zlaťáků, jako. Ovšem, mohli bychom zde vybudovat třeba toto, hnízdo škorpionů.
Tohle zde asi těžko teďka vybudujeme, potřebujeme ještě přebytek. Takže na to máme ještě trochu čas. Kostlivý obr. No do prkínka. Kapacita jedno, vytvoření kanop, vytvořené kanopy, veřejný pořádek, úroveň šlechtice při navrbování, kostli, To chci a příští kolo možná i tohle, tohle by se tam taky, oni mají spoustu budov, který bych chtěl zčupovat, ale můžeme smazat víceméně tohle vlastně, protože to budeme stavět tady. A tady se to hodí teda postavit, tam se hodí postavit jiné budovy. A tedy hodí se asi ano, asi teda bouráme tohle a stavíme místo toho tu pěchotní tu v těle z těch malých sídlech. Tady to necháme, tady to potřebujeme pro tohle pětka, to budeme mít za 4 kola, nice, necháme to být. Pokračujeme dále, dáme si ještě jedno kolo. Uvidíme. Tu diplomacii jsem se mohl podívat, jak se nám zlepšily vztahy s těmi novými. S tou novou frakcí, kterou jsme objevili. Mise byla úspěšná. Technologie dynastie. Takže nám stačilo vykoumat jakoukoliv technologii. Nemusela to být ta velká hlavní technologie, ale jakoukoliv tady technologii. Je to dobré vědět, 5000 je drahé, to teďka se mi úplně nechce. Hrobové škorpiony ještě nemáme, pohřební slídily, to budeme mít teďka brzy. Asi to dáme. Asi to skutku dáme. Tak. Čupojatl zde tedy tohle. Odjedeme. S Kavatamunem, jeho exotické jednotky budou píchou našich armád. Nějaké nové poklady zde se neobjevily. A Amos se může zase zpátky asi frkat nahoru možná. Je teda... Můžeme z něj vytvořit... Naverbovat další armádu, čtvrtou již. Zatím ji necháme pokladníkem. Set sail, 1500. Tak, stále nás nemají rádi. Nemají rádi koloniové světa. Ty vztahy se tady vylepšují velice takým šnečím hlemíždím tempem. A my zde postavíme tedy pěchotní budovu, že? Tady je za kolik? Jo, počkej, takže já jsem to... Že jsem to blbě přečetl. Ne. Náklady na stavbu minus 10% pro budovy pěchoty. Takže to má být o 10% levnější, že? Proč je to o... Vždyť to stálo 4200, ne? Proč je to o 12 dražší? Co mi uniká? Není to takhle shodou náhod a okolností. Ne. Myslel jsem, že čím víc jich postavím, tím je to dražší, ale... Teď by to mělo teda... proč?
Že by s každým kolem to bylo dražší? Co to je za hloupost? Tady to stojí 4800, tam to stojí 5400, stálo to 4200. Co se to děje? V zemi králů. Zde bychom měli postavit toto na obranu. Ano. More, I need more. My máme dobré vztahy s nimi. Obchodujeme s nimi? Ano, obchodujeme. Nechci si je tedy rozlítit útokem. ...25 šance, 19 zranění hrdiny, to je velice nízká šance. Může poškozovat sídlo? Jak jej vylevlit? To otázka za všechny prachy. Asi se na to vyprdneme teďka. A tím pádem se i vyprdneme na zbytek epizody, protože to je vše, co se dnes do tohoto dílu vejde. Ano. Kavatamu se blíží zpět do naší domoviny. Připojí se ke královně Kalídě. Vylepší svou armádu. Vylepší jednotky, upgradeuje jednotky. Naverbuje nové, vyhodí staré. A vydají se na útok proti Abhishekovi, sběrači krve, který svírá jednu z Nagashových knih. Dobrá, ale dnes je to skutečně všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Tomb Kings. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.